Bylo už řečeno, ta první půle jsme se trošku hledali, trošku jsme se rozjížděli pomalu. Soupeř je kvalitní, to tady ukázal první poločas. I když do nějaké vyložené šance jsme ho nepouštěli, tak prostě držel s náma krok, celý poločas zlobil nás. No pak samozřejmě ta branka nám pomohla, určitě nám pomohla, protože jsme měli jednou taky štěstí. No a druhý poločas už si myslím, že už jsme byli na hřišti jenom my, protože nejen, že jsme dali krásné góly, ale navíc jsme ještě tam měli několik situací, které jsme mohli ještě to navýšit to skóre, takže jsem spokojený. Samozřejmě Patrik nás podržel, když už jsme tam udělali nějakou chybu, tak nás podržel, což je taky velice důležitý už kvůli Patrikovi, protože já jsem moc chtěl, vím, že je to vynikající brankář. Takový ty rozpaky ze začátku, když tady byl, si myslím, že ani nebyli na místě, takže z toho pohledu jsem rád. I prostě jedem dál, uvidíme, jak se to bude vyvíjet všechno.